mistrovky zahání. No děti, je tady další soutěž, jo? Nevadí za to odvahu, sladká hodina na cestu. No a máme tady ty dva hodničky, tak si poslechneme. Takže poslechneme si na dalšího, sladká hodina na cestu. Taky moc pěkný, sladká hodina na cestu. No a jejda. Paničku, jak proti se vyběješ? Hanze. Tak si pošlete na Hanzíka. Pod naším papínkem, jistou tam se hoře. Jsou já jablíčka, druhá je panička. Takže taky moc pěkný, sladká hodina na cestu. No tak si posledujeme, co to bude. Posadíme taky pláč. Není, není se železa, přece jen to klíč. Otevírá rána, je to Petr Klíč. Petr Klíč, Petr Klíč, zima už je pryč. Petr Klíč, Petr Klíč, ověra je klíč. Takže to bylo moc pěkně, to byla přímo Janí. Takže se takhle na cestu a máme tady první sezónu. Tak si poslechneme. Přišlo jeho do psy, kde jsi, zimu, kde jsi. Byla zima mezi náma, ale už je za horama. Takže to byla taky pěkná jarní, takže sladká odměna na cestu. A máme tady další, jak ty se vyníš. Tak si poslechneme. Pěkný. Takže ti nám stane nějak hodně. Ty si ještě ráno takový dva nebo tři a zase budeme chvilku tancovat. Takže tady máme princezničku, pak se jmenuješ? Emička. Tak si pozdravím princezničku Emičku. Princezničku další, jak ty se jmenuješ? Jaká se vypálíme? Tak si posahneme děti Barborku. Takže ještě si dáme jednu a pak zase budeme chvilku tancovat. Jak pak se jmenuješ? Amerika. Tak si poslechneme. Pešku náš, co dělá, se nemůže skákat. No, tak to bylo taky pěkný. Takže svatá o mě na cestu. No. Dobrý den. Dovolte mi vás tady všechny přivítat na právě probíhajícím karnevalu, který pro vás a hlavně pro vaše děti připravil náš hasičský sbor Příšovice. Přejeme vám příjemnou zábavu, dětem příjemný soutěže, ať se zatancují. Chtěli bychom hlavně poděkovat všem sponzorům, kteří nám na tuto akci přispěli.
Sponzoři jsou vyvěšeni na chodbě a tady v sále. Pro vás v kuchyni je připraven fárek a nebo výborný vlášek. Já děkuji všem ještě jednou a přeji příjemnou zábavu. No a my se děti vrhneme na taneční parket, trochu jsme si odpočinuli, takže ta další písnička, ta bude teda hodně rychlá, takže jdeme na ní, připravíme nohy a už se nám to rozjíždí. Budeme na parketu vítat takového dlouhatánskýho hada. To vlastně ani není tak moc veliké, je spíš trošku menší. On vlastně to není ani had. Speciální cenu na cestu. Tak, máme tady kočičku. Čau.
moc pěkný. No a poslechneme si dalšího. Stop it.